tady poslední králík na světě, tady je nejlepší místo, takovýhle perfekto. Tady ho nikdo hledat nebude. No, veď. Prosím, asi bych ho neměl provokovat. A ty jim to líbí, veď. To je krásné. Já jsem to zdím. Pepo, kde je ten králík? Co? Kde je Kam ten... to zase zatrousil? Kde je ten králík? Kam si ho dala? Já jsem se ho nikam nedal. Kam si ho dal? Ale ty jsi byl, ty jsi usnul jako první. A poslední? Božiši, to byl poslední králík. Ty inteligente. To jsem to chtěla k obědu. Si děláš srandu, my jsme měli strážit, to je sníz. Teď tě můžu obvinit, že jsi ho tady zabil prostě. A já ho nezabil, já jsem schrápal. No tak se to budeme hledat, ne? Jsme za bosem. Get out! Kam jsi ho zatrousil? Já jsem toho Ježiši. nezatrousil nikam. Já jsem kvůli tobě ztratila čepici. Hele, já jsem se chtěla toho králíka dát k obědu, ale tím, že jsi ty ho ztratil, protože si na něj měl dávat bacha, si A co nic ty? obědu Ty jsi nedal. začal spát? No, já jsem ti říkal, že jdu spát. A ty jsi měl pochopit, že když budeme spát oba, tak toho někdo může ukrást. A já za to nemůžu, to přišlo, jako kdyby mi někdo něco dal do pití nebo do žvíky. Do pití, no, super. No, jako co si myslíš, že nepiju? Vypadáš tak dehydratovaně, že myslím, že ne. Přestaň mě insultovat. To byla moje čepice za 1500. To byla taky moje čepice na 2500. Ale já ti nesundal. Jo, ty jsi mi sundal. Dosáhnu tam? Jo. Aha. Ty mi vážně nedáváš smysl. A tak jedno, prostě koukej se pro toho králíka, ne, to nemůže být někde daleko. Tak, jak uvařit králíka? Ingredience: sůl, králík, voda, paprika, mrkev, pečení, péct na 800 stupňů na 1 hodinu. Dobře? Na to udělat. Kamera jede akce. Já myslel, že ty králíci lítají, ale No, nahoře ty jsi fakt nejsou. velký inteligent. To jsem. Stopy! Stopy! Padla ti čepice. Tomhle. Dáme čepice. Tamhle! Dobrý den. Dáte si králíka? Už je skoro hotovej. Stačí přidat jen mrkev. To si dáme. Moje večeře. To už není vaše večeře. To je večeře. Jste zatknutý. Co a za co? Že jste ukradli králíka. Můj kola a můj ochutna. Klidněte se. Klidněte se, cokoliv to řeknete. No. Tak proti vám bude použito. Tam vzali. Já to chtěla do večeři. A já ho beru. Je můj! Tak mi pomož, ne? Já chci! Já nemám jak pomoct. Hele, to je další králík. Sklidně se, jinak by to vás toho zabilo. Králíko! Moje večeře. Sklidněte se. Ukradni ti čepku, víš to? Vemu to!